Isten, ja, ježiš. Musím ale prosím tě mát a problém, vole, si mi dát resap. Tady. Co se pičo děje? Tady je milion lidí, kurva. Když jsem nepadne za celý den. Ne. Ne. Ty hovno vyjebaný. Neutečeš? Seď piči. Kokor jebe ti. Karama. Zaznalaš mixalo. Takhle nechcípnu, že na ty kokot, prosím. Takovou trošku vyjebanou, co hraje takhle. Nice damage, ty kokot. 30 prostě, přímo do tlamy. Mrina zdar, 6 killů, inhuman. Čože? Já mixala, bych já nerozjebal tu tvojí. Nice. Co se dělá jako? Jseš v pohodě? Týpek fakt si jedete v aréně, co? Tady máš ty svoje, jedete ty nulo. Ah! Týpek to flexil. Počkej. Sekundu. Ok, já jsem pro ten mít, čau. Kam spadl? Kam spadl ten mítos? Tady. On je žhář, nebo jak se mu říká. Zapaluje mě věci. Čau za to. Tak jebe vám tady ale. Co tady je za gangstry? Kámo! Jebe ti na hlavu? Tak za nejde ksonga pro depresivní zmrdy zasraný.
To je sráč. Tady máš. A nech mě vílovat, prosím! Kokot. Hazona. Okej, nemám čas na ten launchpad. Insane gameplay. Ten čas, co získal navíc, vejsnul jenom stavěním. Někde je za mnou. Proč má nula ping vždycky takováhle nula? Yeah! GG! O tom se nebudu bavit, to je jak se mi cukala ruka, tady mám dropky, kámo, myš nelozí po stole. Z té lodě někdo musí letět, no? Tam je. Ježiš. Dobrý jde mi jde. Docela to stří... Tetroska. Kámo, se nelíbí tady moc toho obily. A keřu. A někdo otevřel drop někde? Kde? Kde je? Teď se schovává. Pek se despavnul. Aha, samozřejmě cheater. Jo, to víš, jo, jo, jo. Přesně tak, no. To nebudu pedovat, no, však to je dosáhl tady. Zahrám si spolu fun, když pošlu byty. To nevím, bro. Konečně! Buba! Nemám nábe, prostě! Nemám nábe! Ne, můj kill! To je jebu. To prostě přežije ten Stark. To pocam. Co za to, nemám prostě.